Čus, bus, omnibus, jsou tady další komiksové bubliny a vítám vás všechny u zářijového hulu po takové kratší pauzičce. Pár lidí už mi psalo, co se sakra děje, že jsem nějak jako zvolnil tempo vydávání videí. Hele, to vysvětlení je úplně jednoduchý, nestíhám a nějak se mi začíná kupit práce. S tím, že když mě jako takhle baví točit o komiksech a baví mě číst komiksy, tak je to furt koníček, který jako dělám ve svém volném čase zadarmo, respektive za recenzní výtisky. A hold, jako práce za peníze má přednost, protože komiksy mě nájem nezaplatí. Dělám redakci NHMka, teďka každý měsíc budu mít dvě komiksové přednášky, na které jste srdečně zvaní, jsou teda všechny hlavně v Brně. Dělám klientům zpravuju facebookové stránky, do toho chodím na 8 hodin do práce, takže musím toto tempo trošku zvolnit, asi tady přes 2 roky jsem jako jel rychlostí 3 videa týdně a tohle jako úplně není reálný. Druhá věc je ta, že jsem, nebo už jsem se konečně jako těšil, že začnu natáčet, že doženu nějaký resty a omarodil jsem. Takže i teďka si můžete všimnout toho, že můj hlas je takový trošičku nakřáplej, možná to tady občas proložím nějakým speciálním efektem v podobě kašle, a proto aspoň teďka točím Howl, kde je přece jenom těch střihů trošku víc a kde by to asi nemuselo vadit. No a díky tomu, že jako jsem onemocněl a nemůžu tak úplně mluvit, tak se mi tady začínají kupit komiksy, takže pak stejně budu muset do toho pořádně šlápnout a stejně zase trošku zrychlit, protože jinak se z toho zblázním a pak budou Vánoce, pak ještě potřebuji někam na dovolenou a ježišmarja. A to je jedno, takže vítejte všichni u zářijovýho Howlu, kde si projedeme knížky, komiksy, které mě přibyly do knihovny a začněme recenzníma výtiskama, které tady okomentuju jenom krátce, rychle a stručně, protože se na ně můžete těšit ve vlastním videu. Teďka vlastně všechny recenzáky, co tady mám, tak ještě na kanále nejsou a nějakou dobu nebudou, protože jsem se nedostal k tomu, abych natáčel, protože ještě bude chvilku trvat, než se vykurýruju. Mám rýmičku, mám kašlíček na produškách, no prostě spoustu takových super věcí. Takže došly mi dvě novinky od Comics Centra. První je James Bond Hammerhead, a pokračuje se v téhleté sérii, kdy Warrena Ellise vystřídal Andy Diggle, kterýho můžete znát z Parchantů, vyměnil se i kreslíř a má to být údajně jako mnohem lepší, má se to jakoby rozjet trošičku jiným směrem, tak jsem na to zvědavej. Přece jenom Master se sem úplně jako kreslíře nějak extra nemusel, Warrena Ellise mám rád, ale s tím Bondem tak trošku zápolila, celkově čekám, jako co tady ti dva pán nové předvedou. No a potom Baltimore, Tajemný poutník, moje jako oblíbená série. První dva díly byly naprosto luxusní, každý z nich, myslím, dostal nějaký buď 5 hvězdiček nebo 4,5 hvězdičky. Tohle to se Minilovi secakra povedlo, jde mu to mnohem líp jak Hellboy. Je to secakra atmosférický, na nic si to moc jako nehraje, na žádnou velikou mytologii. Máme tady lovce upíru, který jde po své kořisti a byla to bomba. Třetí díl je vlastně změna, místo toho, aby se tady vyprávěl jeden hlavní hororový příběh, tak to má být série povídek, tak jsem zvědavý, jak jako tohleto Minilovi s Goldnem půjde, jestli jako to bude fungovat stejně jako ty dlouhý příběhy, nebo jestli tady Baltimorovi dojde tempo, či třeba u Hellboye ty povídky zvládajou, ale tam, že ho to většinou právě staví na těch různých jako folklorních příbězích a na příšerách z bájí a mýtů, tak uvidím, jako s čím přijde ten Baltimore, jestli to bude celou dobu o kosení upíru nebo takhle. Nevím, ale jako mám na to hype, protože Baltimore je super. Pak tady mám kupičku od krve. První věc, Umbrella Academy Dallas, druhý díl od Gerarda V., kreslíře Gabriela Bá, o takovým jako dysfunkční superhrdinské v uvozovkách rodině. Ten se točí teďka kolem cestování v čase, o atentátu na Kennedyho. A je to stejně tak jako šílené a zamotané jako první díl a víc to tady rozebírat úplně nechci. A mezi řádky, sedmý díl téhleté sérky, která se prý vůbec neprodává, což je hrozná škoda. Fakt to všem doporučuju, jako pro mě je to jedna z takových jako nejzajímavějších sérií, který u nás vychází z hlediska té premisy, kdy hlavním hrdinou je Tommy Taylor, kluk, který je jako jakoby předobraz Harryho Pottera a jeho otec o něm napsal sérii knížek, který jsou šíleně populární a ten Tommy si tak jako bojuje s tím odkazem, že ho ty ostatní, nebo že ho čtenáři mají za tu literární postavu, přitom jeho život je úplně o něčem jiným. A najednou se ten svět té literatury a ten reálný svět začnou prolínat, je to celý o tom, jak jsou silný příběhy, jak dokáže vyprávění manipulovat veřejný mínění. Je to prostě inteligentní čtení, plný jako secakra zajímavých myšlenek.
s tím, že teda jako občas už ten Kerry do toho jde až jako hodně po hlavě, občas jsem se v tom i já ze začátku nechytal, ale každá ta knížka mě něčím překvapí a vždycky se na další díl jako hodně, hodně těším. A říkám, je to fakt jako čtení, na který musíte už mít trošku přehled, a jo, pokud jako začínáte s komiksem, tak od toho to podle mě ruce pryč. A musí vás bavit nad komiksem přemýšlet a musíte být otevření novým myšlenkám. Ale fakt jako tohle to je skvělá, skvělá řada. Jedna z těch nejlepších jako nesuperhrdinských ongoing věcí, co tu vychází. No a tím tak jako nepřímo spadám k superhrdinům, kdy tady mám Doktora Strange od Jasona Aarona. Dost jste si o tuto knížku psali, tak jsem si řekl, že to v Bublinách dodělám, když už jsem ostatně dělal video na první díl, kde byla jenom půlka příběhu, tak jsem si vzal i ten druhý díl. Tady vyvrcholí ta válka Doktora Strange proti Empirikulu, také té organizaci, která chce vymítit magii, takže to bude mnohem akčnější, počkejte si na video. Samozřejmě DC Rebirth, znovu zrození hrdinu DCčka, vyšel druhý Batman od Scotta Snydera, který teďka už nedělá John Romita Jr., ale střídá se tam hromada kreslířů, jako Jock, Franka Villa a tak. A jmenuje se to Konce světa a je to překvapivě o tom, že o různých způsobech, jak může končit svět. Je to docela kratoučký, má to jenom 4 sešity, v každém vlastně Batman stojí proti nějakému protivníkovi, v každém tam řeší nějaký jako problém a spíš než o nějakých jako monumentálních akčních scénách, je to hodně o konverzačkách, o dialozích, Snyder se tam pouští do takových hlubokých témat a jak se mu to daří, to si počkejte na video. No a na závěr asi nejlepší Batman, který letos vyšel, a je to Batman, můj temný princ od Mariniho. Tady DCčku musím dát velký palec nahoru, že se nebojí pouštět do jako nových a nových projektů. Tady se spojilo s vlastně předním vydavatelem francouzských komiksů, s Enrikem Marinim, a dalo mu na hraní Batmana, takže on si střihl takový úplně klasický příběh, kde máme Batmana, Jokera, Catwoman, a řeší se tam únos malé holčičky a je to fenomenální, běžte si to koupit, tohle to je prostě výborný Batman, kam se hrabou všichni Kingové, Snydři a ostatní. Tohle to je prostě klasika, která si na nic nehraje, která je fenomenálně nakreslená a fakt stojí za to. Potom tady mám 5 neděl v balóně. Nakladatelství Josef Vybíral rozjelo novou ediční řadu, kde bude do komiksu adaptovat Verneovky. Máme to ve větším formátu, ale takový ty francouzský alba, ale v paperbacku. Dělají to Češi, takže o scénář se tady postaral Josef Blažek, který už dělal takovou tu stínadelskou trilogii, a v okresbu Karel Zeman. A je to hrozně sympatický projekt, který vás dostane hlavně, nebo zaujme vás na první pohled hlavně tou kresbou, která působí tak jako strašně staře, tak trošku jakoby retro, ale k tomu Vernovi hrozně sedí. To dělaný ručně, je to dělaný vodovkama, ty barvičky jsou nádherný a je to takový ten klasický verneovský příběh, kdy prostě skupinka letí balónem nad dosud nezmapovanou Afrikou a zažívá různý dobrodružství, takže je tam chvilku jako narazí na domorodej kmen, pak se jim tam snaží zapálit balón a tomu komiksu nejvíc škodí asi jeho délka, kdy on je poměrně krátkej. Koukám, má nějakých 32 stran, do kterých úplně jako zhustit Vernovu knížku nejde. Takže občas tam jsou takové ty neduhy, jakože máte jednu stránku, kde se stane nějaká jedna věc, protože byla v knížce, pak je druhá stránka, kde se rychle stane druhá věc, protože byla v knížce. A mohlo by to být trošičku plynulejší, ale jinak pokud máte rádi Verneovky, tak doporučuji, to zpracování je fakt povedený. Je to do toho komiksu v pohodě adaptovaný, je to fajn nakreslený. Když jsem viděl, jsem tam nějaký ukázky, tak jsem si říkal, že ta kresba vypadá fakt staře, ale jakmile se do toho začtete, tak fakt jako na vás začne dýchat takovým tím starým kouzlem a k tomu horkovzdušnému balonu to prostě pasuje. No a potom tady mám Mrakobití od Jima Woodringa. To je absolutně WTF věc. Nic takového tady dosud nevyšlo. To říkám jako člověk, který jako čte tak 90% věcí, co vychází v češtině. Tohle je unikát. Tohle je komiks, který když si budete číst, tak vám tak jako v hlavě budou neustále rotovat věci jako to je strašně super, co to doprčit čtu, co to má sakra být, já se v tom úplně ztrácím a to je strašně geniální, já chci víc. Je to komiks, který vám asi úplně nedokážu popsat. Jim Woodring 20 let kreslil takový jako obrázky nebo kratoučký komiksy beze slov o postavě jménem Frank.
což je taková takový jako bobr zvířátko, který připomíná hrdiny starých animáků, třeba z dob Fleischera nebo Cupheada, tady takovým tím stylem, a ten prostě ve své zvláštní říši prožíval různý dobrodružství s takovýma dvouma zvířátkama, který jsou ale tak jakoby věci, nevím, věci s velkýma očičkama. A získal si hromady fanoušků a do tohoto světa se právě rozhodl zasadit i svůj první grafický román Mrakobití, který je teda kompletně beze slov, je to černobílý. A je to o tom, že tady máme hlavního hrdinu Prasana, takový jakož velký humanoidní prase, který prochází absolutně surrealistickým světem, který nedává vůbec smysl, a zažívá různý dobrodružství, vždycky na něco narazí, třeba na nějakou příšeru, a snaží se utéct. A ono to jako působí fakt jako strašně, že tam je všechno hrozně náhodně a že ten autor si tam dává, co chce, ale když tak jako nad tím budete dumat, tak ono to fakt má příběh a oni ty věci jako mají nějaký význam, jo? Takže tam bude hromada symbolismu. A já rovnou říkám, že jsem určitě nepochopil všechny ty narážky, že na to asi ani nemám jako vzdělání, že se asi úplně nezajímám o nějakém ezoteriku a tady tyhle ty věci. No, já fakt nevím, čeho tam jsou vlivy. Tam jako můžou být stránky, které jsou udělané na houbičkách a může tam být nějaká magie a všechno. Tohle je fakt jako absolutně unikátní věc a fakt bych vám ji doporučil. Jako za přečtení rozhodně stojí, půjde vám z toho hlava kolem. A na začátku jsem s tím trošku bojoval, protože tam ten hlavní hrdina, nebo asi první třetinu té knížky, jak je tak jako hezky zvláštně kreslená, tak je plná grafického násilí, kde ten hlavní hrdina hrozně trpí. A kde mu tam ubližují a vlastně konečně se dostane z jedné situace, prchne z jeskyně, kde ho tam učí sadistický hlavní záporák Rozmar, který má jako místo hlavy měsíček v srpečku a ten se furt tak jako škodolibě usmívá. No a už se těšíte, že teda konečně jako to bude chvilku klidnější a ne. Pak ho najde na nějakou příšeru, pak ho poštípají včely, pak spadne do trní a už jsem říkal, ježišmarja, to bude celá knížka o tom, jak jako tady tenhle ten trpí, a naštěstí ne, pak se to zlomí. A ten Prasan tak jako putuje tím světem a míří za osvícením a je to naprostý unikát. Jako fakt nakladatelství Tristero, který to tady vydává, tak to mám šíleně rád. Jako vydali 4 komiksy a všechny ty 4 komiksy jsou naprosto boží. Takže pokud ještě nemáte Autobus, pokud nemáte dívku jménem Patience nebo Naposled, který mě z té jejich produkce přijde jako absolutní vrchol, tak běžte do toho. Je to prostě Tristero tady přináší věci, na který se nikdo jiný neodváží. A je to bezva, že tady jsou. Byl jsem na knižním sraze, kde teda byli knižní blogeři a tam probíhala i knižní burza, kde jsme si mohli jako vyměňovat knižky. Jsem tam donesla nějaký mangy a nějaký fantasy věci a odnesl jsem si od tam 2 úlovky, z kterých mám velkou radost. Tím prvním je klasická knižka Beletrie Sherlock Holmes vs. Cthulhu, což jako když jsem viděl ten název, tak jsem si to prostě musel vzít, by to bylo sebeblbější. Jsem zatím někde ve třetině, působí to fajn, ale je to zatím úvod, kdy Sherlock Holmes s Watsonem vyšetřují nějaký podivný stroj a začínají se tam objevovat věci, které naprosto odporují logice, začínají tam jako uhořovat lidi a jsem zvědavý, kam se to jako posune, kam se to rozjede, protože kombinace Holmesa, který stojí na přísné logice, všechno jde vysvětlit, a Cthulhovského mýtu o prastarých, které je o tom, že vlastně ty věci nedávají tak úplně smysl a že lidská mise je omezená, tak to prostě chcete. A druhou věc, které vydal Albatros, je to Malý Mikuláš, původní komiks, a jestli bych vám tuhletu knížku doporučil, nedoporučil, to záleží asi na tom, jestli jste jako malí vyrůstali právě na příbězích Malého Mikuláše, což je knižní série od Goscinneho, tvůrce Asterixe, kterou kreslil Sempé, a co jsem vůbec netušil, tak on to byl původní komiks, který vycházel v týdeníku, byl barevnej a právě jako Mikuláš se tam poprvé objevil, ještě tam nemá úplně ten svůj typický jako výtvarný styl, když tady koukáte na něho, tak ten základ tam je, ale jeho hlava ještě taková jakoby klasicky kulatá, oni mu ji pak postupně trošku sploštili a dali mu úplně takový to jeho charakteristický výtvarno. Buď jak buď, tady v téhleté knižce jsou všechny komiksové příběhy, které s ním vyšly, jsou to jednostránkové vtipy. Primárně je to založený na tom, že Mikuláš si hraje doma nebo něco vyvádí a většinou to odskáče jeho tatínek, který je jako fakt hrozný loser, snaží se jít příkladem a vždycky to chudák odnese.
už tady máme pana Durdu, ale zatím tady vůbec není etablovaný takový ten Mikulášův univerz, nejsou tady ti jeho spolužáci, takže se to všechno točí kolem toho rodinného kruhu. Je to krásně nakreslený, kam je to barevný, a tak vám to tady můžu ukázat. A co jsem chtěl říct? Jo, že pokud jste vlastně Mikuláše nečetli, tak tohle to vám nic nedá, k té knížce podle mě musíte mít nějaký vztah, abyste si to užili. Vyšlo to tady hezky v pevné vazbě, ale co bych vytknul, tak, nebo ne vytknul, ono co je problém, takže to je fakt jako hrozně kratoučký. Jo, ten komiks má nějakých 35 stran, pak je tady přidaná ještě jedna povídka z té klasické knížky, abyste to mohli porovnat, čím se od něj pak inspirovali, protože jsem tam vzali jádro toho komiksu a přepsali ho do prózy a Sempe to pak zase jakoby nově ilustroval. Takže je fajn, že to tady dali na porovnání, ale za nějakých 200 pár korun prostě dostanete nějakých jenom 40 stránek, no. Ale pokud jste jako hardcore fandové Mikuláši, tak doporučuju. Já jsem si u toho komiksu hezky zaspomínal na dětství, ty příběhy, když jsou starý, tak furt mají to původní kouzlo toho Mikuláše a furt se hrozně hezky čtou. Tak, pak tady mám nějaký knížky, kdy jsem v levných knihách koupil Wicked, což je slavný americký muzikál, který už se šíleně dlouho hraje na Broadway. A mě zajímala vždycky americká popkultura, je to prequel k Čaroději ze země Oz, nebo původně teda byla tahle ta knížka, pak z ní udělali muzikál, že jo, tohle vyšlo s muzikálovou obálkou. A já jsem ten muzikál neviděl, ale říkal jsem si, že bych si to mohl přečíst, když je to tak jako se sakra známý. Levní knihy teďka mají právě jako, nebo dostávají spoustu knížek v angličtině, které jsou relativně levní, takže pokud jako umíte číst v tomhletom jazyku, tak vám doporučuji si tam zajít. Našel jsem tam i nějaký komiksy, ale nic úplně extra zajímavého. Potom tady mám dva díly Řek Londýna, jedničku, dvojku, Měsíc nad Soho a právě Řeky Londýna, který jsem si koupil kvůli Krvekonu, kde byl Ben Aronovič, tak abych si tam měl od něho co podepsat. Vím, že vydal i komiksy, ale chtěl jsem se do té série pustit od začátku. Má to být údajně něco jako Harry Potter pro dospělí. Údajně vlastně každá londýnská řeka má mít nějakou osobnost, nějakou jakoby personifikaci, nevím. Cestu do Prahy to bohužel, nebo spíš cestu z Prahy to bohužel úplně nepřežilo ve 100% stavu, hele, to jsou ty paperbacky, které já nemusím. A další beletrie, kterou tady neuvidíte, protože ji má teďka půjčenou kamarádka, je Warcross, kdy jsem dostal na Albatros srazu reading copy, ta knížka vyšla teďka 1. října a má to být jako aktuální mega hit v Young Adult žánru. A bylo nám to představení, že to je něco jako Ready Player One, akorát bez všech těch geekovských referencí. Což prosím vás, Ready Player One je knížka, která stojí primárně na těch geekovských referencích. A celý je to o tom, že máme svět, kde prostě, když se nasadíte brejle, tak se dostanete do nějaké virtuální reality a všechno je tam jako strašně super a můžete zapomenout na ty vaše tento životy. A v té virtuální realitě je strašně populární e-sport jménem Warcross. Což je asi něco na způsob Overwatche, nevím, já to nehraju. A je to jako capture the flag s tím, že každá ta postava v tom týmu má nějakou svoji roli a nějaký unikátní schopnosti. A ten Warcross jako sport je šíleně jako děravý, když se nad tím zamyslíte, fakt se divím, že tohleto, jako že ty lidi baví na to koukat, protože už je to tady. Protože ty pravidla nedávají tak jako úplně smysl, je tam tolik proměnných, tolik jako random faktů, že když čtete, jak ty postavy na to 2 měsíce trénují a pak vlastně vyhrajete jenom proto, že seberete nějakou náhodnou věc, tak nevím, jestli bych si v tomhletom představoval úplně jako prvoligový zápasy, ale to je fuk, prostě všichni mají hrozně rádi Warcross a máme tam hlavní hrdinku, která je samozřejmě chudá, nemá peníze, ale je to geniální hackerka. A jednoho dne se jí povede nahekovat do finálního zápasu tady toho Warcrossu, nebo ne do finálního, do úvodu nějakého finále, protože začíná mistrovství. Všimnou si jí, potkává majitele celého tady toho té virtuální reality, který to naprogramoval, což je takový jako odtažitý Japončík, který má uvnitř veliké tajemství a nikoho si nepouští k tělu a samozřejmě se do sebe zamilují a on ji pověří nějakým úkolem a ona se dostává do té první ligy toho Warcrossu a to je tak strašně klišovitý, že jsem to jako četl se to dobře, ale ten hlavní, nebo ta hlavní romantická linka je úplně příšerná, ten hlavní mužský protagonista je úplně příšerný, to je tak jako chodící kliše, holka je taky tak trošku chodící kliše, ale ta aspoň tam se s ní nějak jako pracuje
A nevím, jak jsem třeba četl předtím Renegáty, který jsou taky Janka Dalt, ale ty mě docela bavili a další díl bych si přečetl, tak u Warcrossu už si další díl jako fakt přečít nechci. Byť to končí samozřejmě zase velikým cliffhangerem, no. Ale pokud prostě máte rádi počítačové hry a je vám kolem 14-15, by vás tohleto asi mohlo bavit. No, nedávejte mi reading copy na Janka Dalt, zvlášť když nemám nic lepšího do vlaku a hnedka je přečtu. A potom jsem na Albatros srazu dostal knížku a mě to vždycky hrozně super, protože dostaneme nějakou knížku z Albatrosu, takže zdravím Bendy a Olgu, pokud se náhodou dívají. A já jsem teďka dostal Humory od Josefa Lady, což je třetí z velikých ladovských knížek od Albatrosu Plusu, ještě ji mám teda furt zabalenou a nedostal jsem se k ní. A v těch prvních dvou jsou jeho komiksový seriály, jako Šprýmový kousky, Františka Lovíska, Kozla Bobeše a Dobrodružství Tondy Čutala a tak. A tady jsou jakoby poprvé sebraný Ladově vtipy, který kreslil do novin. Takže novinový karikatury, dobový humor, dost se na to těším. Zatím jsem se k tomu teda nedostal, ale bude to určitě jako mega dobrý, pokud máte Josefa Ladu rádi, tak to běžte vyzkoušet, nebo minimálně běžte vyzkoušet ty předchozí dva svazky, protože po technické stránce si s tím fakt jako ti restaurátoři vyhráli, má to velký formát, kvalitní papír, vychází tam myslím z těch původních textů, jo, tady jsou kreslené anekdoty 1911 až 1916, takže ještě, že jo, Rakousko-Uhersko. Kde se dneska dostanete jako k takhle starým novinovým karikaturám? No a poslední český komiks, ten se ke mně dostal úplně náhodou, kde jsem byl v Kauflandu a koukám, že tam mají jako sekci zlevněných knížek a tam mají za 49 korun komiks. Tak jsem si ho koupil, protože to je levnější než Kačer Donald, který ho nám zrušili, že jo. A je to teda hrozná sračka, jmenuje se to Učte z krysího závodu od Roberta Kiyosakiho, což je autor knížky Bohatý táta, chudý táta, kterou já jsem teda nečetl, ale je to určitě úžasná knížka osobního rozvoje, kterou když si přečtete, tak vám to změní život a budete šíleně bohatí. A je to cíl určený dětem, je to úplně hnusně kreslený, jako komiks to moc nefunguje, prostě stojí to, jsou to takový jakoby ilustrovaná knížka, dá se říct. A je to o tom, že tady máme toho strašně cool myšáka, který je úplně za vodou a má šíleně moc peněz a nic neřeší. A pak tady želvu, která nemá vůbec žádný peníze a chce si najít brigádu. A myšák všem dětem vysvětlí, že pokud budete jako nubové a najdete si klasický zaměstnání na HPP, tak jste krysy, tak vlastně nikdy nebudete mít dost peněz, protože budete furt platit nějaký nájmy a hypotéky, akorát se budete zadlužovat a že vlastně jste úplný nubové. A že musíte jako na to myslet fikaně a jít podnikat a vydělávat těžký prachy a být like boss, no. Takže pak nám za týden tady ta želva si otevře zmrzlinovej stánek, už začíná najímat zaměstnance a na to, že jako vlastně nedává školu, má 4-5 a nerozumí matematice, tak je z něj za týden velký podnikatel, no. Takže pokud chcete mít z dětí milionáře, tak jim kupte těch skrycího závodu, který si myslím, že se dostane i do levných knih, že když jsem tam teďka nedávno byl, tak to tam vybalovali, ale já to mám z Kauflandu, no. A je to fakt jako hnusně kreslený a jsou tam i překreslený kapitoly z toho bohatýho táty a chudýho táty a abych nezapomněl, mám tady po delší době i deskovku, takže ti, co plakali, že už jsem dlouho netočil žádnou hru, tak se teďka hnedka můžou těšit na dvě videa. Byť ta druhá došla až v říjnu. Od Alby přišli Lord of Hellas, který mě strašně zaujali svým settingem, protože to má být kombinace řecké mytologie a sci-fi. Jak vidíte, ta krabice je obrovská. Když jsem tu hru vybalil, tak mě naprosto nadchly figurky, které tam jsou. A co je na ní taky strašně super, takže má jako velkou kampaň pro jednoho hráče. Jde to samozřejmě hrát i v multiplayeru. Plánuju vyzkoušet časem obě varianty, ale video, jak bývá mým zvykem, budu točit hlavně pro podobný Forever Alone. Byť uvidím, jo, a právě jak to je takový jako kombinace toho scívka a s těma řeckýma potvorama, tak tady jsou právě takový veliký figurky. Jo, tady máme nějakýho mechanického Kerbera, tady máme Medúzu, pak tam, jo, tady bude asi Charybda nebo Scylla, nebo si tady ty dvě si vždycky pletu, prostě ty figurky jsou nádherný. To jsem jenom otevřel tu krabicu a kochal se tím, pak tady jsou nějaký mega potvory, který si musíte složit z hromady různých dílků. Jo, takže tady je nějaký podstaveček, tady je nějaký vocás, takže i modeláři si přijdou na svý a fakt jsem jako na to hrozně těším, ale zatím vůbec nebyl čas často rozehrát, protože tady ty hry bývají na dlouho a nestíhám, ale snad už teďka o víkendu
se k tomu dostanu. No a přejdeme k tomu, na co dost z vás čeká, to jsou komiksy v angličtině, který jsou na tom opět hrozně blbě. No, nemám tady žádný omnibus, jako Combo Breaker už jsem asi třetí měsíc bez omnibusu, což je bída. Teďka už jsem to teda konečně jako porušil, omnibusy jsem si objednal, zkouším novej e-shop Books etc., link na něho najdete v popisku, které je jako o něco levnější jak Book Depot, má teda poštu, a objednal jsem si tam nějaký omnibusy a zatím už je to 2 týdny a zatím mi nedorazili. Takže čekám, tracking number to nemá, takže kdo ví, jestli to dorazí. Takže příští měsíc už tady snad jako budu mávat nějakýma omnibusama. Takže teďka aspoň 3 klasický hardcovery. Ano, já jsem si koupil normální hardcovery, protože jsem byl ve Vídni, byl jsem si tam jako udělal svoje tradiční kolečko komiksovýma obchodama, kde jako do Vídně na komiksy to je fakt hrozná blbost. Tam je to šíleně drahý, tam je přepočet dolar na eura jako secakra nevýhodnej a byť tam mají nějaký out of print věci a nějaký jako rarity, který byste chtěli, tak je tam mají za takový jako ceny, že tam ty rarity už leží třeba 8 roků. Jo? Já jezdím do Vídně relativně často, je to tam z Brna blíž než do Prahy. A vím, že tam je prostě obchod, který tam má první vydání Spidermana a Omnibus Devil Dinosaura a Omnibus Hulka a má je tak drahý, že je prostě nechcete. No, takže jsem se tam byl podívat, když mi řekl, že chce za Omnibus Secret Wars 250 euro, tak jsem mu řekl jako nashledanou, on říkal, já jsem věděl, že si to nekoupí. Takže tam je prodavač, který vlastně nemá oceněný zboží, vždycky, když jako se mu zeptáte na cenu, mu řekne, no, já jsem si myslel, že si to nekoupíte, že to je drahý. Takže proč to tam má, no? Ale je tam aspoň takový jeden jako relativně normálnější obchod, který teda má hromadu merče, to tam jako mají všude, já nevím, Funko Popy, figurky, hrnky a podobní pitloviny. Opět je to šíleně předražený, že stačí, když si zajedete o 2 obchody dál do, já nevím, velkého Elektra obchodu s hrama, kde mají Funko Popy a mají tam o 8 euro levnější, protože speciálky jsou předražený. No a nicméně tady ten jeden obchod měl aspoň trošku jako komiksový slevy a dalo se tam něco najít. A abych nejel z Vídně úplně s prázdnou, že jsem si chtěl od tam něco přivíst, tak jsem si tam koupil 3 marvelovský hardcovery. Původně to měl být jenom tenhleten. Všechno to jsou tie-iny k eventu Fear Itself, což je ta blbost s kladivama kouzelnýma. Tak tohle to jsou Avengers od Briana Michaela Bendise, kde jsou vlastně sešity z Avengerů a sešity z jeho New Avengerů. Bohužel Marvel se furt nemá k tomu, aby to vydal jako omnibus a kdo ví, jestli to někdy dovydají. Byť letos vydávají Secret Invasion v omnibusu, takže by na to mohli navázat zbytkem, ale to si ještě tak jako 2 roky počkáme. Tak jsem si říkal, že bych si to teda mohl jako dokompletovat v klasických hardcoverech, protože už asi 4 mám doma a už mě toho moc nechybí. Takže jsem si teda pořídil tyhle ty Fear Itself, kde Avengers, že jo, bojují proti těm nacistickým robotům a těm prastarým bohům strachu a tak. Potom jsem si tam vzal Uncanny X-meny z Fear Itself, kde mají bojovat proti Juggernautovi, který je posedlej tím kladivem. Píše to Kieron Gillen, je to taková ta epizoda X-meni v San Francisku, kterou, myslím, že jsem četl nějaký jedno OHCčko, které už si nepamatuju, jak se jmenovalo, Nation X nebo něco takového, kde byl začátek toho Gillenova runu a nebylo to vůbec špatný, jak jsem, a dál to jako v tom velkém formátu nevyšlo, tady Marvel dělá s X-menama šíleně psí kusy a už mi odchází hlasivky, takže jsem si to prostě zkusil koupit, že buď si to přečtu, když to bude blbý, tak to pošlu dál. A na závěr Fear Itself The Fearless, který napsal Cullen Bunn. Já jsem si koupil komiks od Cullena Bunna, který ho nemám rád. Je to 12-dílná série, kterou se ale fanoušci dost pochvalovali. V hlavní roli tady je Valkýra a má tam mít nějaký tým ženských hrdinek a odehrává se to po událostech toho Fear Itself a má právě řešit ty kladiva, má je nějak jako z té země pozbírat, aby už nepadly do špatných rukou a něco s nima udělat. Premisa nezní úplně špatně, pak vlastně na tuto sérii navázela ta příšernost, která vyšla v NHM-ku ve Valkýře, Fearless Defenders, který psal taky Bunn, který byli jako fakt hrozný. Takže možná tohle to bude taky hrozný, nevím, ale je to tlustá knížka, nebyla nějak extra drahá, tak si to přečtu a aspoň mám nějaký klasický Marvelovky. Ve velkým formátu nemám nic, flákám to. Takže snad příští měsíc už konečně dojdou omnibusy. Budu se těšit zase příště u nějakého dalšího videa. Nevím, kdy bude příště, protože je chrchlu a potřebuji mít jako v pohodě hlas.
Pokud se na to díváte teďka, když to vydám, tak jako do konce tohoto týdne ještě jako můžete mi napsat mail a objednat si tričko, ale už je jako fakt deadline. Našlo se dost lidí, takže objednávka bude. A pokud patříte mezi ty, kteří mě furt jako píšou, že chtějí vidět moji sbírku, ať udělám room tour, tak já videa tady tohoto typu začínám postupně jako sypat na Patreon, tak mě tam můžete přijít a nějakou drobnou kačkou podpořit a podívat se tam na video z mojí police. Byť teď tam zrovna žádný není, protože začal nový měsíc, ale přidám tam video, kde budu právě teďka rozebírat anglický Marvelovky. Takže to už je všechno, dík, že jste se dívali. A komiksu zdar.